Hezký den. Dnešní video bude o tom, jak partnera navést k vědomému milování. Milá Deniso, ráda bych se zeptala, jak ukázat nebo navést partnera k vědomému milování, aby vlastně poznal, že milování může být mnohem hlubší, než zná. Partner moc nechce o tomto komunikovat, je spíš uzavřenější. Je moc hodný, milý, něžný. Milování s ním je krásné. Jsem v kurzu Tajemství šťastného vztahu. Děkuji. Myslím, že tahle otázka bude zajímavá pro řadu z vás, jak to vlastně udělat, když chceme vnést nějaké nové prvky do milování. A otázka je konkrétně na vědomé milování. Tak pro ty z vás, kdo nevíte, o čem je řeč, vědomé milování v kostce je taková forma milování, kdy jsme mnohem pomalejší, kdy jsme v přítomném okamžiku, jsme tady a teď. Neusilujeme prvoplánově o vzrušení a neusilujeme o vyvrcholení. To znamená, že záměrně vynecháváme takovou tu stimulaci, na kterou jsme zvyklí, kdy vzniká napětí v těle a určitá horkost. A ono nám to umožňuje, aby jsme ve výsledku zažili mnohem hlubší zdroj potěšení, hlubší zdroj vášně, protože tahle forma milování naše tělo dobíjí. A dokonce je to sexualita, o které já někdy říkám, že je trvale udržitelná, protože po pár letech nevychladne, jak to mnoho lidí zažívá, ale naopak se stává takovou hlubší, pestřejší, výživnější. A je to tedy milování, které je zajímavé pro partnery i po mnoha a mnoha letech. A současně bych k tomu chtěla říct, že to není nutně třeba považovat za nějakou techniku, protože je možné k této formě milování dospět i spontánně. A my, když na kurzech pro páry vysvětlujeme, co toto vědomé milování je, a páry to pak trénují na pokojích, tak někdy říkají, je, zrovna tohle při milování někdy děláme, nebo tohle jsme dělali. A tím chci říct, že to není nějaká technika jako taková, ale slouží to určitému nasměrování, na co se zaměřit v dotecích, na co se zaměřit ve vnímání svého těla, partnerova těla. A tak jako pro někoho to může být milování, které už je alespoň něčím známé, tak zase pro jiné páry to může být milování, které je vlastně nezvyklé, protože ty návyky v oblasti sexuality jsou úplně jiné. No a teď jak tedy partnera navést k tomu vědomému milování? Poté, co se seznámíme s těmi principy, tak tam jde o to, jak to vlastně navigovat. Jo? Tam není nutný třeba říct, hele, pojď, chci s tebou zkusit vědomé milování, tady máš kurz nebo tady máš knížku a pojďme to udělat. Samozřejmě to touhle formou jde a já bych to klidně udělala, ale záleží i na typu partnera. A vy nemusíte nutně přijít s tím, pojď se tady něco naučit. Protože navíc muži někdy chápou, když na ně přijdeme s tím, pojď se tady něco naučit, tak oni nemusí nutně slyšet, chci zlepšit naše milování, aby bylo ještě krásnější, ale mohou slyšet, moc se mi to s tebou nelíbí, měl by se něco změnit, děláš to blbě. Jo? A pak pochopitelně můžou reagovat naježeně. A opravdu, já to znovu zdůrazním, ženy, pokud někdy partnerovi navrhnete, jako pojďme, tohle by bylo hezké, tohle by bylo tak či onak, pojď zkusit toto, tak ten muž ne vždycky slyší to, co vy myslíte, ale on opravdu často slyší, děláš to špatně. A úměrně tomu pak i reaguje a může být třeba i popuzený, může být uzavřený. No a současně, pokud mě posloucháte muži a vaše partnerka za vámi přijde a řekne pojď, já bych chtěla zkusit tohle, nebo pojď, já bych chtěla jít na kurz, tak to neznamená, že je všechno špatně a že něco neumíte a měli byste se dát do opravny nebo něco takového, ale opravdu to znamená, wow, já chci ještě rozšiřovat náš vztah. To neznamená, že je to špatně, třeba naše milování, ale zajímají mě nové obzory, protože bytosti, které mají ženskou esenci, tak prostě chtějí mít všeho víc. A i když je to hezký, tak oni to chtějí mít ještě hezčí a ještě hezčí a ještě hezčí. A zpátky k tomu vědomému milování. Pokud teda chci partnerovi nějakým způsobem zprostředkovat něco nového v oblasti intimity, v oblasti doteků, tak já doporučuji ho zkrátka navigovat a říct třeba
wow, tohle se mi moc líbí, když mě hladíš tady a mohl bys ještě zpomalit. Jo? Když chceme navigovat k něčemu, tak bývá dobré zmínit něco, co už se nám teď líbí, co je dobré, plus přidat nějakou velmi konkrétní instrukci. Třeba mohl bys si zpomalit 10krát, jo? Nebo wow, to se mi moc líbí, jak mě hladíš na stehně, a mohl by si to též udělat ještě na ruce, když chceme změnit tu lokalitu. Ale tímhle způsobem lze uchopit i prvky toho vědomého milování a takhle krůček za krůčkem požádat partnera, jestli by mohl zkusit tohle a jestli by mohl zkusit tamto. A co bych chtěla hodně zdůraznit, že my muže velmi ovlivňujeme nastavením se v našem těle. To znamená, že i když partner třeba nechce nutně trénovat vědomé milování, ale vy jako ženy ano, tak doporučuju. Prostudujte si ten koncept. Je to součástí mých online programů, Tajemství šťastného vztahu například, odkud právě byla i otázka mířená, nebo pak je to knížka Vědomé milování od Diany Richardson, anebo knížka Tantrický orgasmus pro ženy od Diany Richardson. No a ve chvíli, kdy vy začnete víc zkoumat svoje prožívání a svoje tělo, budete vnímavější a usazenější ve svém těle, tak ono to na toho muže působí. Mimochodem, vy nemusíte jít nutně do oblasti sexuality. Když se mnou projdete online kurz Láska je tvůj zdroj, tak tam je jeden týden věnovaný také tělu a vnímání svého těla a další týden pocitům a vnímání svých pocitů. No a to je základ sexuality, že vnímám své tělo, vnímám své pocity, že se učím se uvolnit do svého vlastního prožívání, že v sobě nic nezadržuju, nestlačuju, nenapínám, ale že se uvolňuji do prožitku. A tím, jak se začne měnit náš vlastní tělesný prožitek, tak ono to působí na toho partnera. Znamená to, že my máme moc ovlivnit jeho kvalitu doteku například. Protože naše tělo působí. A čím víc ukotvená jsem ve svém těle, čím víc například uvolněná, vnímavá vůči svému vlastnímu prožívání, tím vnímavější může být i ten můj muž vůči mému prožívání. A naopak, když jsem odtržená od svého vlastního prožívání, odtržená od svého těla, odtržená od svých pocitů, úměrně tomu on nebude schopný vnímat moje tělo a vnímat moje pocity. Je to tak i při masáži například, jo? Když masírujeme člověka, který je velmi vtělený, a k tomu teda ta masáž i směřuje, aby se ten člověk víc dostal do těla, aby se víc vnímal, ale řekněme, že je to člověk, který je hodně ve stresu, hodně v hlavě, hodně přemýšlí, tělo je napjaté a ono bývá těžší se při masáži na takového člověka naladit, protože on je takový nehmatatelný a vlastně nevíme, jak je na tom, jo? A tak tedy jdeme tím směrem, aby byl hmatatelnější, třeba ho pozveme k prohloubení dechu, vnímání našeho doteku a tak dále. A stejně tak při milování, když se dotýkáme někoho, kdo hodně přemýšlí a je stažený, tak bývá těžké se na toho člověka naladit. A proto třeba i vy někdy můžete od partnera jako ženy zažívat, on mě necítí, on mě nevnímá. Ale ta otázka je, vnímáš ty sebe sama? Jsi propojená se svým tělem? Jsi uvolněná do svých pocitů a do svého prožívání? Protože když tohle dokážeš, tak tvůj muž tě bude mnohem víc vnímat, nejenom při milování, ale v tom běhu každodenního života. A to bych doporučila hlavně. Takže těch cest je několik. Zajít za partnerem, říct, hele, zajímá mě vědomí milování, tady se o tom něco přečti, tady si to poslechni v online kurzu, anebo pojeď se mnou na kurz pro páry. Jo? Kdybyste chtěli online kurz, je to Tajemství šťastného vztahu. Kdybyste chtěli na živý kurz, můžete na retreat pro páry, anebo víkendový virtuální retreat pro páry, který vysíláme přes Zoom. Když byste chtěli potom, máte třeba partnera, který není úplně nakloněný tomu, že se něco chce učit, touhle formou, tak zkuste navigovat přímo v běhu vašeho milování. Ale na co se zaměřit také, a k tomu nepotřebujete toho muže vůbec tím, že byste mu něco vysvětlovali,
je, že prohlubujeme jako ženy prožitek ve svém vlastním těle. Staráme se o to, abychom byli uvolněné, spokojené, abychom vnímali a respektovali svoje vlastní pocity a svoje vlastní tělo. A úměrně tomu se zvýší partnerova vnímavost vůči nám v každodenním životě i v posteli. Tak to je moje velké doporučení pro ženy. A pokud vás to zajímá, jak to trénovat, tak zase nasměruju. Kurz Láska je tvůj zdroj. Další běh začíná teď 11. února. Je nádhernou cestou, jak se napojit na sebe. Je to kurz, který běží online a vy si ho pouštíte z domova, když se vám to hodí, ale já současně jsem s váma v tom kurzu, odpovídám na vaše otázky a ve formě vysílání, které pak najdete i v záznamu. A tím pádem je velmi snadné se zapojit, ale současně je to kurz, který jde i do hloubky a pod kůži a dělá ty potřebné změny. Vede vás k tomu, abyste byli víc sami v sobě. Jo? Tak to je taková, řekněme, relativně snadná a velmi snadno dostupná cesta, jak zlepšit ve výsledku i kvalitu vašeho milování s partnerem. Ale není to jenom pro ženy, které mají partnera, je to pro jakoukoliv ženu. Mladší, střední věk, starší, jakákoliv věková skupina. A kdybyste chtěli jít ještě víc do toho těla, tak bych vás pak nasměrovala na přímou práci s tělem ve formě celostní smyslné masáže a nebo i ve formě výcviku Core Touch, kde tuhle masáž učíme. A je to takový hluboký transformační kurz, který transformuje nejen vaši sexualitu, ale i další aspekty života. Protože čím víc vnímáme sebe a svoje tělo a tím pádem svoje pocity, tím víc jsme v sobě ukotvení, tím víc nám je jasné, co v životě chceme, co nechceme a jak nastavovat hranice a naopak, jak tvořit to, po čem toužíme. Tak těch cest je celá řada. A pokud jsi žena, doporučuji, začni kurzem Láska je tvůj zdroj. A odtud pak můžeš pokračovat dál. Já doufám, že tohle bylo užitečné. A znovu vypíchnu na závěr, že opravdu my ovlivňujeme naše muže tím, co vyzařujeme. A čím jsme v sobě ukotvenější, čím jsme naladěné na sebe a na svoje vlastní prožívání, čím míň toho v sobě potlačujeme, tím víc nás může vnímat i náš muž. Je vůči nám pozornější, je s námi přítomnější, jeho doteky jsou na nás lépe naladěné. Tak já vám moc držím palce, ženám i mužům, abyste ve vztazích zažívali hodně radosti, hodně jiskry a hodně lásky. A budu se těšit na další vysílání. A jinak můžete navštívit i můj YouTube kanál Denisa Říha Palečková, přihlásit se k odběru, protože tam pravidelně přidávám nejčastěji odpovědi na otázky. A nebo na mém webu denisapalečková.cz najdete například 3 klíče pro naplněný vztah, které jsou ke stažení zdarma. A je to takový videoseriál, který vás velmi praktickým způsobem provede konkrétními kroky, které můžete udělat, abyste ve vašem vztahu něco začalo zlepšovat. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.